Ahoj, dneska si otevřeme box 2002 Rookie Update Haki. Box obsahuje update karet ze sérií Ice, SPX, Top Shelves, MVP a Victory. V boxu máme 15 balíčků po třech kartách. Můžeme z boxu vytáhnout nějakou podpisovku, ale poměr vkládání docela vysoký. Tuším, že jedná na case. Pak můžeme vytáhnout jersey karty, tam je poměr vkládání vyšší, ale pokud tuhle kartu vytáhneme v boxu, tak to bude taky celkem halus. Nejznámějším nováčkem pro tenhle box je Pavel Daciuk, legenda Detroitu Red Wings. Já to asi nebudu dál obkecávat a pojďme si to otevřít. Takže takhle vypadají balíčky. Otvíračka to bude poměrně rychlá, jak jsem říkala, je tam jenom 15 balíčků po třech kartách, tak uvidíme, co se nám povede vytáhnout. Kdyby se nám povedla vytáhnout podpisovka nebo jerzina, byla bych moc ráda. Takže uvidíme. Pojďme na to. Takže první balíček. A co v něm máme? Hned Ice kartu a na ní legendu Toronto Maple Leafs a to je Matt Sundin. Za ním pak na Top Shelves Juraj Kolník. To je tuším slovenský hráč, pokud se nepletu. Ale je to tak. A za ním máme na SPX a to je Andrew Brunet. Jak říkáme, takový mix prostě různých sérií. Takže uvidíme. Tak to byl první balíček. V druhém balíčku máme opět Ice. To asi se bude opakovat, že první karta bude vždycky Ice. Teď tu máme Turgeon. Za ním pak na Top Shelves to je Doug Wade. A pak tu máme Sami Kapanen na SPX. Takže jdeme dál, třetí balíček. A tady máme Hasten na Ice. Za ním pak je Sergej Fedorov na Top Shelves. A za ním pak je na SPX Tom Poty. Takže tady je to obráceně, takže na Top Shelves je Nikolaj Kabibulin. Pak je tu na SPX Mark Bell. Za ním pak máme na Top Shelves a to je limitovaná kartička. A to je Rookie Action Ivan Huml. To byl asi český hráč? Ano, skladna. Toho teda upřímně vůbec neznám. Je naší první limitovanou kartou nováčka. Se dáme tady bokem. A jdeme na další balíček. A tady máme jersey kartu. No tak to je krása. A rovnou Miloš Hatan za Sabres. Tak to je paráda. Se mi moc líbí. Taková čistá kartička. Je to kus hranýho by to mělo být. Ano, Game Use Jersey. Tak to je paráda. Tohle je pecka. Takže Miro půjde tady bokem, za ním pak máme Erik Lindros na SPX. A to je vše. To je zatím spokojenost. A tady je na Ice Kabibulin. Pak tu máme Kate Primo.
A za ním opět Chabibulin a tentokrát na SPX. Tak tady je Danny Heatley. Darius Kasparaitis. A za ním je na MVP Prospects a to je Dan Blackburn. Všechny karty, které tady otevřu, najdete u nás na e-shopu www.marasportscards.cz. Tak si můžete kouknout. A další kartička, tak zase jerzinka, že by. Je to tak? A dokonce rookie Treasures, Sean Samsler. Tak toho upřímně vůbec neznám. Ale to je pěkná kartička. Takže druhá jersey karta z boxu, to je docela parádička. A za ní máme Pavol Demitra na Top Shells. Flery na Ice. Za ním pak Donald Audet. A ruky kartička. A to je Redemption, takže propadla. Propadla ruky Redemption. Nevím, kdo to je. Když vám dám tady jméno, kdo by tak mohl být. Takže propadla Redemption. Nějaká kartička pro Marka a to je Teemu Selena na Ice. Za ním pak Jason Allison. A pak tu máme na Viktorce Bran Satterby. Audet. Teoran Flery. A za ním pak Chris Osgood na SPX. Tady máme Martin Byron na Top Shelves. A za ním pak Radim Vrbata na SPX. A za ním na limitované ICE Christian Berglund v limitu 1000. Stimpel na Ice. Pak tu je Espen Knudsen na Top Shelves. A za ním je Brad Johnson na SPX. Poslední dva balíčky. Andy Hilbert na SPX. Za ním na Top Shelves rookie Mike Peluso v limitu 900. A za ním opět propadla Redemption, tentokrát Atlanta Treasures. Jméno vám opět dám tady někam dolů. To se hold stává u těch starších boxů, no, tak co se dá dělat. Takže dvě propadlé Redemption a poslední balíček. A tady máme Felix Potvin. A za ním je Olaf Kelcik. A poslední kartičku dnešní otvíračky je Patrick Lalím na SPX. A tohle byl box 2001-2002 Rookie Update Hockey.
My jsme vytáhli hromadu řadovek, hromadu gulmanů, si docela s podívem. Mé oblíbené Ice, taky hromadu, Isek, což je super, a superména na nich. A pak 3 limitované karty a na nich Christian Berglund v limitu 1000. Pak 2 karty Rookie Action, na první Mike Peluso v limitu 900. A další Rookie Action Ivan Huml v limitu 900. Taky se nám povedly 2 jersey karty, což se z tohoto boxu netahá často a s těmhle kartama bych se s váma ráda rozloučila. Mějte se hezky a u další rozbalovačky. Ahoj!